Zdravím studenty multimédií. Dneska si ukážeme náš první semestrální model a tím je konvice. Názorně vidíme, že se jedná o konvici Russell Hobbs, která nám bude pro dnešek sloužit jako mustr pro modelování. Co se týče tohoto semestrálního úkolu, bude rozdělen na několik částí, které si jednotlivě projedeme. Tak, nejprve si připravíme podklady a synemu pro samotné modelování. První, co uděláme, tak je příprava měřítka, respektive budeme pracovat v milimetrech. Takže si připravíme záložku milimetry v rámci měřítka a ještě v rámci úprav, tak u předvoleb si zaklikneme v jednotkách zobrazení, pokud by se někomu nezobrazilo, tak i tady jednotky milimetry. Tak, takže to je na úvod nějaké lehké nastavení, s čím se nám potom bude lépe pracovat, protože budeme zadávat jednotky v milimetrech. Tak a nyní se podíváme už na samotnou tvorbu té konvice. Ještě jenom jednou ukážu, co nás čeká. Začneme modelovat teď torzo té konvice. Tak, já si do scény vložím válec, který samozřejmě se vkládá jako obrovské primitivum. A já si akorát teď upravím jeho číselné hodnoty, které budou na poloměr 100 cm a na výšku 280 mm nebo 8 cm. Tak. Můžeme se sem vložit rovinu, která nám potom bude pomáhat, až sem budeme vkládat další části modelování. A ještě dobrý tip, který nám pomůže se zorientovat v prostředí a i v samotném potom modelování té konvice, tak bude zobrazení hran, to znamená zobrazení Gorodovo stínování hrany, tak abychom lépe potom rozeznávali, kde nám jednotlivé polygony začínají a končí. Tak, tady ještě, než začneme tento objekt nějakým způsobem ohýbat a modelovat, tak musím ho trošičku posunout nahoru, aby nám tady neprotínal podlahu. To znamená, že jelikož měl na výšku nějakých 280, takže vzhledem tomu, že bylo v půlce, tak ho posuneme o 140 mm a teď ho máme na podlaze. Tak, takže to je umístění modelu a přesuneme se už na samotné torzo. Samotné torzo teďkon je vložené primitivum, které potom budeme dále upravovat, ale ještě před úpravou musíme zvýšit počet segmentů. A to konkrétně po obvodu. Vložíme sem 100 segmentů, tím docílíme kulatějšího tvaru. Pokud bychom nechali méně, tak bude potom možno vidět potom zuby v rendrech, což samozřejmě nechceme. Počet segmentů na výšku necháme si prozatím 2. Za chvilku, respektive 3. Za chvilku si ukážeme, proč. Tak. Tímto máme připravený úplně základní model, který následně převedeme na polygonální objekt. A nyní můžeme s modelem pracovat v rámci polygonů, v rámci hran i v rámci potom bodů. Tak. A jak jsem na začátku avizoval, tak můžeme modelovat buď to, že máme obrázek a pole obrázku se nějakým způsobem inspirujeme, nebo pokud máme k dispozici a to, že tady pod videem máte k dispozici pracovní soubory, které si můžete stáhnout a použít právě pro lepší nastavení pak jednotlivých částí, které budeme modelovat a využijeme takzvaného pozadí v rámci cinemy, kde si nahráme pracovní obrázek, tak abychom dokázali ten model co nejvěrohodněji simulovat v rámci toho modelování dle nějaké předlohy. Tak, jak na to? V rámci pohledu zprava, který nám teď bude sloužit jako pracovní
pracovní prostor pro mnohé části toho modelování, tak přes volby a figurovat. Máme zálužku pozadí, kde si nahrajeme náš pracovní obrázek. Jak jsem říkal, pracovní soubory najdete pod videem v rámci stažení. Tak a vzhledem k tomu, že jsme v pohledu zprava, tak se sem nahrajeme pohled right. Zobrazím si obrázek. Tak a teď vidím, že to je úplně strašně velké, takže to musím samozřejmě přizpůsobit. Jelikož samotnou konvekci nebo samotné torzo konvekce už mám koutovaně připravené, tak si musím přizpůsobit ten obrázek. Přizpůsobení obrázku není nějak jako složité, stačí akorát práce s velikostí a potom nastavením toho obrázku, respektive napozicováním toho obrázku. Takže já si takhle naposunuju, tak aby mi to sedělo. Pokud by se někomu stávalo, že se trošičku ztrácí v té přehlednosti, tak si může v tom pohledu nastavit nějakou průhlednost, tím pádem tam potom vystupuje ten samotný válec, který potom budeme dál zpracovat. Tak, já si ještě dopracuji tu pozici. Tady jen upozorním, že tuhle tu část, která nám tady dělá trošku zub, je potřeba teď nevnímat, protože ukážu proč. Protože to je ta budoucí měrka. To znamená, že nám z toho bokorysu tady trošku přečnívá. To znamená, my potřebujeme se dostat na tady ty dvě části, které nám teď poslouží jako šířka toho pozadí. Takže ještě to máme malé, takže ještě trošku zvětším. Tak. Tohle bychom měli pozicované a teď ještě pozici Y. Vidíme, že teď už by nám to mělo kopírovat ten tvar té konvice dle pracovního obrázku. Tak, tím mám připravený jak pracovní obrázek na potom další části modelování a jednak také už předpřipravený model na jednotlivé ohyby, které tady už jako lze názorně vidět. To je právě důvod, proč jsem u počtu segmentů na výšku nechával ty tři, protože tady, jak vidíte, tak ta konvice se nám tady zužuje. A toho právě teď využijeme tím, že pomocí zkratky a výběr, respektive pomocí zkratky UL, což je smyčka z hran, a při zaškrtnutí možnosti hran, vybereme tuto hranu, kterou si naposuneme do této horní části, kde se nám ten ohyb končí. A to samé uděláme i z dolní částí, to znamená, vybereme si tu spodní hranu a to si naopak posuneme tam, kde nám ten ohyb začíná. Tak, a teď, co nás čeká, je zmenšení té horní části tak, aby nám to potom kopírovalo ten model. Tak, vybereme si tyhle ty dvě horní teďkon pro změnu. Zase přes zkratku UL. To je zkratka, kterou budeme poměrně dost často využívat. Takže dobré si zapamatovat. A vybereme si tyto dvě horní. A přes změnu velikosti, tady je vidět potom takový zelený trojúhelníček, zmenšíme tak, aby nám to kopírovalo
kde právě využíváme i ten pohled zprava a náhled na obrázek, který jsme si nahrávali tak, aby jsme co nejvěrněji trefili ten ohyb. Tak. Takže máme první část a teď samozřejmě ještě to nemá žádnou hloubku, teď bychom do té konvice nic nenalili, to znamená, že další krok, co uděláme, tak vybereme si horní část přes výběr ploch, tak si tentokrát můžu vybrat respektive potřebuji vybrat jenom tu horní část. Tak nechci posouvat, ale chci udělat vytažení uvnitř. Proč vytažení uvnitř? Potřebujeme teď vytvořit tu skořepinu, která nám bude tvořit to tělo té konvice. A ta skořepina necháme na 3 mm, to znamená ta skořepina, respektive tloušťka té toho pláště bude mít 3 mm. Tak, ještě znovu zapneme ten pohled zprava, abychom nyní viděli, protože budeme vytahovat dovnitř do té konvice, abychom právě získali ten objem na budoucí kapalinu, takže přes vytažení a vložíme dovnitř. Tady nemusíme úplně až na dno, respektive není dobré úplně na dno, protože v dolní části potom budeme ještě dělat další operace, takže nám stačí zhruba do této části, aby nám tady zbyl ještě potom prostor na další modelování. Tak, teď už vidíme, že už objekt má nějakou možnost na nalití kapaliny. Ale ještě není úplně ideální, protože ta konvice samozřejmě takhle není úplně dokonale rovná. To znamená, my si teď ještě uděláme jednu takovou kosmetickou věc, a to je, že tím, jak jsme tady zužovali tu horní část, tak zase naopak my teď potřebujeme rozšířit tu spodní část, kterou jsme teď vytvořili. Názorně ukážu. Bude se jednat o práci zase s hranami, tentokrát řez smyčkou cestou, kde si připravíme opět dvě, teď je libovolně kde, teď nám to teď nemusí dělat vrásky, a opět z pohledu zprava při výběru spodní umístím do tohoto místa, kde nám ta konvice se rozpíná, a to samé uděláme i s tou horní částí, to znamená, tento umístíme do tohoto ohybu. Je to prakticky úplně stejná operace jako předtím, akorát to děláme pro změnu z vnitřní strany. No a vzhledem k tomu, že my jsme předtím dělali zužení, tak teď tentokrát budeme dělat přesný opak, to znamená, že si vybereme rozdílné části teď té konvice, které nás zajímají, a to je ta spodní a ta první na ohyb, a tu si tentokrát zvětším. Zase úplně stejně přes ten zelený trojúhelníček. Tak, zvětšíme. Tady se zase nemusíme držet nějak striktně, protože to je stejně část, která jako nebude vidět v modelování, respektive v renderech, takže tady tu část nemusíme nějak se z ní extra zatěžovat. Tak, tím máme hotové torzo konvice, což je takový úvod do toho dalšího modelování konvice, což jak později poznáme, tak s torzem potom ještě budeme dělat spoustu dalších operací. A
Ještě jedna věc v rámci teď toho úvodu konvice, než se pustíme do jednotlivých částí, tak bude nějaké zaoblení těch částí, které jsou teď dokonale ostré, což je tady ta horní část a tady ta spodní část. Takže já si jako mnohokrát jsem využil a ještě využiju opět zkratku UL na výběr ze smyčky hran. Vyberu si, pozměnu tento vrchní, tuto vrchní část, kterou teď budu zaoblovat. Takže zaoblení a zaoblím. Jo, teď je důležité si u toho zaoblování, pokud chceme, nebo pokud nechceme dospět tomu, aby se nám tam stala nějaká kolize polygonu, tak si zaškrtnout limit. Takže já se ještě vrátím. Limit mám zaškrtnutý a jo, teď už je vidět, že jsem to prostě dostane do toho maximálního možného bodu, kdy jsem to zaoblí. Tak, ještě jedna technická a to je segmentace. Teď je vidět, že máme pouze skosení, protože tady máme segmentaci 0. Jakmile budeme chtít lepší předěl, to znamená, aby nebyl ostrý, ale aby byl hladký, tak potřeba nastavit vyšší segmentaci. To znamená, zatím necháme segmentaci 3, potom můžeme kdykoliv případně přidat, ale ještě se takhle vrátím a dám to na maximum a nechám tu segmentaci 3, respektive 4, to by nám teď mělo pro další části modelování takhle stačit. No, a stejnou operaci uděláme i na spodní části, takže já se teď vypnu podlahu. Zkrátka UL. Zaoblení. Tady bychom mohli i víc, protože ta konvice nám bude potom dopadat do té dokovací stanice, takže tady si můžeme klidně dovolit i víc zaoblit. Tak. Případně nám tady může posloužit i muster té konvice, i když tady to zrovna je překryté tou dokovací stanicí. Tak. Tímto máme hotovou část torza té konvice. Nyní se podíváme na druhou část a tím je rukojeť. Oč se jedná? Jedná se o klasickou rukojeť, která je plná, to znamená, nekončí nám někde ve tři čtvrtě a je tedy uzavřená. Tak, jdeme na to. Zde opět velmi prospěšně nám pomůže pohled zprava, kde máme více možností, jak modelovat tu rukojeť. Samozřejmě to platí u všech částí, které budeme modelovat, že lze modelovat více způsoby. Já tady nakoušnu vždy ten pro mě nejrychlejší a nejefektivnější způsob toho, abych docílil toho výsledku, ale samozřejmě těch postupů je více. Já se tady pro tuto část konvice, tu rukojeť, budu využívat dvou 2D objektů, které následně přetvořím do 3D tvaru a následně s ním budu pracovat tak, abych docílil těch jednotlivých částí na té rukojeti. Začneme tím, že sem vložíme obdélník. Obdélník se nám opět vkládá jako defaultně s nastavými hodnotami, které jsou obrovské. Takže my se musíme opravit a naším cílem je teď ten obdélník napozicovat tak, aby nám tady kopíroval tu trasu, což bude potom ta trasa toho vytažení té rukojeti. Takže já jsem samozřejmě ještě málo, tak.
přidáme trochu. Tak, bychom měli být ve středech. Možná to pomoct. Tak, ve středu toho vytažení. A to samé teď potřeba umístit i sem. Akorát ještě i tu šířku potřebujeme trochu zvětšit, protože by nám to nestačilo. Tak. Další část je zaoblení, to znamená, aby jsme docílili toho zaoblení zde, tak musíme zaoblit i tu cestu. Zaoblení samozřejmě je teď moc, takže ho snížíme, tak aby nám kopírovalo ten podkladový obrázek. Takže já jsem na poloměru 20 mm. A tím máme vytvořenou cestu. Cestu potom budoucího toho vytažení. A druhá část, jak už jsem avizoval, toho modelování je druhý 2D objekt, což je teď pro změnu Einstein. A to z toho důvodu, že ta konvice nemá tu rukojeť kulatou, ale má ji právě do takového Einsteinu, který je hodně zaoblený, takže potom připomíná kruh, ale není to kruh. Takže použijeme Einstein a si teda ten Einstein prozatím nechám v rovině ZY a potřebuji si ho taky nazmenšit tak, aby mi to kopírovalo velikost té rukojeti. Já jsem se teď připravil velikost toho Einsteinu a ještě v této části ho zaoblím a zaoblím ho trochu víc, aby jsme docílili skoro kulatého tvaru, ale s tými takový jakoby nerovnostmi toho kruhu, tak aby i ta konvice se lépe držela. To znamená, že ten poloměr, to je maximum, co nás dovolí, takže poloměr nějakých 8 by mohlo být ideální. Tady ještě vidím, že se mi tím pádem trošku ještě zmenšil poloměr, takže ho nechám na 16, což by teďkon případně ještě můžu trochu, to je samozřejmě už potom na každém, jak se to udělá, velké to ucho, ale těch 16,5 by mělo takhle stačit. Ještě možná přidám poloměr. Možná ještě trošku. Tak. No a teď máme vytvořenou jak cestu, tak i ten tvar, který tou cestou vlastně vytvoří ten budoucí 3D tvar. Tak. Na tuhle operaci nám poslouží funkce protažení. Do protažení vložíme jak Einstein, tak obdélník a v pořadí Einstein a obdélník, to znamená nejdřív objekt, který je rotován, nebo respektive který kopíruje tu trasu a ta trasa je potom na druhé pozici. A jako je vidět, že se nám to ještě plně nejeví jako správně. A to je právě tím, že ten Einstein je ve stejné rovině, jako je ten obdélník. To znamená, že my tady akorát změníme tu původní rovinu, kterou jsme měnili, a to zpátky na rovinu XY. Tak a teď už vypadá, že vše funguje, jak má. A tady vidíme, že se nám to udělalo vlastně celou tou
trasou, kterou jsme chtěli, a tak je to správně. Nicméně tuhle tu část, vzhledem tomu, že nebudeme renderovat potom vnitřní část té konvice, protože ještě budeme po kličku, takže vlastně veškeré vnitřní části vidět nebudou, tak se tím zabývat nemusíme. Nicméně pokud by někdo měl ambice ještě udělat i vnitřní část konvice, tak není to nic těžkého, stačí tady u obdélníku si ho převést na polygonální tvar, aby jsme ho mohli editovat v rámci bodů, a v rámci té křivky potřebujeme ukončit start a začátek, nebo připravit start a začátek, aby nám to nešlo jakoby v nekonečnu. Což udělám přes rozpojit, smažu ty přebytečné části, které tady nepotřebují, to znamená, kdybych si to zapnul, tak už jenom vidím, odkud mi ta křivka vede. No a já si jenom napozicuju tu ruku, tak, aby už mi tolik nepřekážel. A jak jsem říkal, je to spíš pro nějaké kosmetické účely, pokud například je cílem modelovat vnitřní část. Tak, máme připravenou rukojeť a další část, co nás na rukojeti ještě chybí, tak jsou tyhle ty vroubky pro lepší držení konvice, aby nám nevyklouzla. Tak. Nyní máme ten objekt sice takhle krásně připravený, ale kdybychom chtěli jakkoliv ho upravovat v rámci ploch, v rámci hra nebo čehokoliv jiného, tak nám to nepůjde. A to z toho důvodu, protože ten objekt není polygonální. To znamená, je potřeba ten polygonální objekt právě na tento typ převést. To znamená, to protažení si převedu opět buď tlačítkem C, nebo tady ikonkou na polygonální tvar. Si tady smažu, to jsou teďkon věci, které nás nemusí zajímat. A mám připravený objekt, který už je polygonální a lze s ním pracovat v rámci těch jednotlivých částí bodů, křivek a polygonů nebo ploch. Tak a vzhledem tomu, že ty vroubky, které jsem tady avizoval, jsou v této části, tak se teď na tu část zaměříme a přes výběr hran a možná ještě, aby bylo jasně patrné, o co nám teď jde, tak jde nám o tuhle tu část. A nyní přes resmičkou cestou, jakou jsme několikrát dělali, tak vložíme jednotlivé řezy. Buď můžeme jednotlivě, ale to je zbytečně jako pracná část to tam jako různě chytat. Takže nejjednodušší bude si takhle přidat 18 řezů, což nám potom díky tomu se ještě vrátím. Ještě to udělám jednou. Tak máme 18 řezů. A s těmi potom dále budeme pracovat. Takže já teď to potvrdím. Je vidět, že jsme už připravili ty řezy krásně do bodu, což teď úplně nepotřebuji. Teď mě zajímají především ty hrany. Tak. Ještě názemná ukázka. Tak. Opět využiji pohled zprava, kde nám úplně nebudou teď momentálně přesně na pozici sedět ty jednotlivé výčnelky, které teď budeme dělat, ale to teď zase berme jenom jako techniku, jak k tomu přistoupit, jak s tím pracovat. Samozřejmě potom to umístění je potom na každém studentovi jakoby individuální, ale jde primárně o tu techniku, jak k tomu dospět. Tak,
mrkneme si tu rukojeť v té části, která nás zajímá, a pomocí výběru ploch budeme vybírat jenom ty obplochy, které potom budeme dále vytahovat. Takže já si takhle vyberu 9 ploch a tyto plochy vytáhnu. A jim poslouží, jo, říkám, berte to jenom jako podklad, který teďkon nám spíš slouží jenom pro to, aby jsme viděli, jak velikostně třeba vytahovat konkrétně ty jednotlivé vruby. Tak, takže nějakých 2,8 mm. A kdybychom to také nechali, tak by to potom i v tom renderování, případně v použití, kdyby to bylo reálné, tak by to potom tady strašně ostré, což tady i v tom pohledu vidět není. To znamená, že ještě my tady ty části musíme zaoblit, aby se nám nestalo, že se to pořežeme. Takže opět UL, výběr smyčka z hran, vyberme ty hrany, které nás teď zajímají, což jsou hrany toho vytažení, které jsme připravili pro vruby na rukojeti. A funkce zaoblit. Nechám si zapnutý limit, protože nám tady sice toho limitu nedosáhneme, ale je dobrý ho mít zapnutý, pokud kdykoliv budeme zaoblovat a omyl bychom to někde přetáhli trochu víc a zbytečně bychom potom přišli o jednotný model, protože by se nám tam začaly tvořit vlastně nedefinované polygony, protože by tam byly kolize. Takže případně můžeme ještě i víc, já jsem tak jo, takhle to můžeme brát jako hotové a tímto máme hotovou část rukojeti. Dostáváme se dál a dostáváme se k části dokovací stanice nebo té části, kam odkládáme tu konvici, když ji potřebujeme dát na to, aby nám začala vářit vodu. Takže tu dolní část. Zase je více způsobů, jak k tomu přistupovat, a vzhledem k tomu, že ta dolní část se nechá dobře rotovat, tak tady využijem funkci rotování. A využijem k tomu zase opět 2D tvar, který si připravíme a rotujem, takže to považuji za takový jako nejrychlejší způsob, jak docílit této části toho objektu. Technická poznámka, v rámci Cinemy je vždy dobré pracovat s těmi křivkami, respektive s těmi osy, které tady vidíte, to znamená tady ta zelená osa Y, protože podle ní se potom bude rotovat. To znamená, i my potom teď, až budeme připravovat ten 2D tvar, tak budeme využívat právě té křivky Y nebo té osy Y k tomu, aby jsme si připravili ten objekt na tu rotaci. Tak. Vložím si sem teda 2D tvar, který potom budu následně rotovat. Nemusím teď být úplně 100% v tom, jak kreslím tu křivku, protože s tou potom budu stejně dál pracovat.
takže teď je to hodně od ruky připravené. No a my si potřebujeme teď už s tou křivkou pohrát více do detailu, aby nám potom vznikl ten požadovaný tvar. Tak, jak jsem říkal, je potřeba se zaměřit na tu osu Y, tak aby byla v nule. To znamená, jsme teda tady a je to teda na pozici 0. Tady taky na pozici 0. Tím máme vyrovnáno a nemůže se potom stát, že to tady se špatně orotuje. A takhle vlastně budeme sestavovat i tu dolní část, to znamená, tady jsme minus 40, takže i tady tu část si dám na minus 40, aby jsme se docílili toho rovného tvaru, protože není nic jednoduššího, než tady v rámci té pozice to přímo jako nadefinovat. Já bych to teď asi považoval za takovou první krok, který následně trochu ještě zdokonalíme, a to této části, kdy si ostrou interpolaci mění na měkkou interpolaci, tím pádem dosáhneme toho tvaru, který potom budeme chtít. Tady můžeme použít jenom funkci srazit, to znamená, že se nám s tím potom bude lépe pracovat, protože teď, kdybychom dali měkkou interpolaci, tak by nám to tady mohlo hodně rozhodit tu rovinu tady a i případně tu křivku tady, což teď úplně není žádoucí. Takže proto z měkké interpolace jsme využili nástroj srazit. Každá ta funkce má své pro a proti, takže funkce srazit je právě spíš jako pro takovou tu decentnější část toho zaoblování, když to měkká interpolace to prostě bere jako práce v ilustrátoru z křivky, takže jo, tady právě se nám vytvořily ty body 2, což nám dělá tu měkčí interpolaci. Tak, máme připravený 2D tvar, samozřejmě s ním potom ještě budeme dál pracovat a tento 2D tvar následně vložím do funkce rotace. Takže křivka, rotace. Já se teď můžu na chvilku vypnout. Podlohu vypnutou, tak si vypnu i to torzo, jinak dobré pojmenovávat, abyste potom se v tom sami nestratili. Takže vypnu si i torzo. Můžu si ještě i vypnout tu rukojeť. Tak, takže tady máme připravenou nebo předpřipravenou tu dolní část. Je vidět, že ta segmentace není bůh ví jak velká, takže samozřejmě si musíme ještě trošku něco udělat. To znamená, že segmentaci dáme alespoň na 100 zase. Tady by možná nevadilo dát i klidně ještě víc. Zase nějak jako rozumně, protože čím víc segmentace, tím víc polygonů a tím víc potom náročnější výpočet pro rendering. Tak, teď se zdá, že už to s touto segmentací takhle může i zůstat. Takže já si zpátky zapnu ty objekty a vzhledem k tomu, že ta konvice mi teď sedí úplně na podlaze a já potřebuji ještě tam trošku zdvihnout tu, nebo respektive vložit pod to tu dolní část.
Tady vidět, že se mi to tam ještě dělá zbytečně velké, to pak ještě zmenším. Nicméně já si to torzo celé posunu nahoru. S tou rukojetí. Takže torzo a rukojeť. Akorát si samozřejmě k tomu musím přizpůsobit i ten obrázek, který mám v rámci toho pozadí. Tak. To by mohlo tak nějak být. A teď teda ještě si dopracuji tu spodní část. Je zbytečně velká, takže asi trošku zmenším. Ještě dobrá funkce, respektive co je potřeba v Sinuně potom často nastavovat. Například, když už teda vytahujeme nebo různě dáváme funkce rotace a tak, tak si potom následně umisťovat ty osy. To znamená přes tady záložku osy objektu si ho pozicuju tak, aby se ty operace, které teď budu provádět, dělaly právě z toho začátku, kde já tu osu chci mít, to znamená si to chci trošku zužit. Dá takhle na dno. Jo, takže teď už tam mám nějakou lehonkou kolizi, ale ještě trošku posunu. No a tím pádem mám připravenou dolní část té konvice, která už mi vlastně v tom vlastně sedí v té nabíjecí stanici. Tak ještě jedna věc, co tady vytvoříme, tak je kabel k té dokovací stanici nebo k té dolní části. A uděláme to jednoduše. Zase to berme jako koncept toho, jak ten kabel vytvořit, ale samotná realizace už je potom na každém individuálně, jak k tomu přistoupí. Takže já si tady takhle připravím kabel, kterou má nějakou takhle trasu. Já jsem to zbytečně dělal jako velký, může být kratší kabel. Něco jako jsme dělali v případě vytvoření toho té rukojeti, tak u toho kabelu je to prakticky identický, až na rozdíl toho, že to není respektive je to vlastně identický. Jo? To znamená, kdyby jsme to chtěli, to, tak je to vlastně analogie k tomu to, akorát, že teda jediný rozdíl, který teda tady od toho je, u té rukojeti, je to, že tady tu křivku máme neukončenou. To znamená, tady jsme to měli v rámci toho obdélníku. Tady to máme jako neuzavřenou křivku, to znamená, že tady nám začátek i konec skončí tam, kde ta křivka začíná a končí. Takže to je ten rozdíl, jinak funkce teda zůstává stejná. Takže, aby jsme teda mohli použít funkci protažení, tak mám teda křivku připravenou, ale ještě potřebuju ten 2D tvar, který bude tu křivku, nebo který po té dráze té křivky pojede, což je v tomto případě kruh, který asi sem
ružnice, kterou asi sem vložím. A poloměr nechám 2 mm. A teď to jenom naskládám pod sebe, což mi udělá následný kabel. Tak jenom takhle na pozici, by to nebylo. To nebylo. Nekolidovalo. Tak. Ještě jenom taková drobná vychytávka. Kdybychom chtěli potom docílit co nejlepšího tvaru toho kabelu, tak tady v rámci toho adaptivního snížíme ten počet nebo ten úhel a tím pádem se nám i udělá lepší zaoblení toho kabelu. To znamená, když tam ještě nám míň, tak ten kabel bude takový, nebude zubatý, kdybych to naopak přehnal na druhou stranu, tak ten kabel bude potom zubatý, což nechcem. Tak, tím pádem máme hotovou dolní část, máme k tomu připravený kabel a pustíme se do další části, která je pro změnu horní, to znamená ta poklice té konvice. Čekají nás prakticky úplně identické operace, jako jsme dělali u dolní části, to znamená opět přes funkci rotace a přes potom ještě poligonální potom editaci toho dopracování. To znamená, teď už vlastně opakujeme ty operace, které už jsme aplikovali v předchozích krocích. Tak, já si dám opět pohled zprava. Opět budu využívat tu osu Y, respektive tak, abych byl na nulových souřadnicích, tak abych to hodně orotoval. A tentokrát mě čeká tato část, ukážu obrázek, tato horní část i s tím uchytem. Samozřejmě ten uchyt teď neudělám v rámci té rotace, to znamená, ten si potom budu dodělávat jako další objekt. Nicméně, vložím si sem 2D tvar. Tak, akorát pozor, to se může stát, že jakmile budete mít zapnutou křivku a budete si myslet, že děláte novou křivku, tak je důležité se z toho odepnout, protože jakmile bych to neodepnul se, jako jsem se teď neodepnul, tak vlastně pokračuji v té křivce dál. To znamená, já se teď úplně odkliknu, abych maloval novou křivku. Protože tím pádem byste měli pořád jednu křivku, ale měli byste ji na různých místech a to pak samozřejmě s tím se jako špatně pracuje. Takže. Jsem si to tady možná udělal trošku složitěji, než jsem chtěl, takže já si tady ještě tu celou křivku posunu nahoru, abych na to lépe viděl. Takže nějak jsem si teď okopíroval ten tvar, ale ještě se musím samozřejmě dopracovat. To znamená, si vytvořím bod tady a tady. Tak, teď už to vypadá lépe, to, co budu potřebovat následně upravovat. Jako předchozím kroce opět pozice 0.
To jsem i u tohoto bodu, pozice 0. Trošku posunu. Tak a mě tady teď budou zajímat tyhle ty tři body, které já přeměním jako v předchozím kroce na někor interpolaci. Tak, tady ten dolní bod mě až tak zajímat nemusí, protože ten se mě vidět nebude, takže mi spíš jde o to, jak bude vypadat tady ta horní část té puklice, takže to vypadá, že by mohlo být v pořádku. Ještě se to můžeme zkontrolovat tak, že si to nejdřív teda posunu, ty osy, abych s tím nemusel operovat takhle ke měřítku, a posunu si to, takže tady vidím, že se to sice kopíruje od začátku do konce až na tuhle tu část, která je potřeba teda doupravit ještě. Takže to si ještě doupravíme. Tak, ještě kosmetické úpravy. Tak já bych to bral asi jako hotovo a jdem rotovat. Takže opět funkce rotace, užijeme křivku a je orotováno. Znovu zvýšíme segmentaci, necháme těch 120 jako v předchozím případě a já si myslím, že by to takhle i mohlo sedět, trošku to pak ještě poladíme, ale takhle je to jinak v pořádku. Tak. U té rotace, teď kdybychom chtěli opět editovat hrany, nebo body, nebo polygony, tak nám to nepůjde, protože to nemáme převedené na polygonální tvar. Což v tomhletom případě uděláme, na rozdíl té dolní části, tak v té horní části nás to čeká, protože tady budeme připravovat ještě tu úchopovou část, takže si můžeme rovnou tuto rotaci si teda přejmenovat na horní část a tu si převedem na polygonální objekt. Můžeme si ho tedy ještě napozicovat tak, aby jsme ty osy toho zájmu měli tam, kde potřebujeme mít. Takže takhle to by mělo odpovídat. Dobrý. Tak, a je vždycky důležité vypínat. Jakmile nevypneme, tak potom se budeme divit, že nám nějaké věci nefungují, protože si to myslí program, no program si myslí, že si právě potřebujeme neustále editovat osy, což samozřejmě nechce. Tak, my si to ještě trošičku zmenšíme. Tak decentně. Tak. Respektive možná možná naopak spíš trošku zvětšíme, aby nám to hezky lícovalo. Tak, trošku posuneme. Tak jo, ta lepší. Tak, tím máme hotovou část
řekněme, toho usazení a pustíme se do editace té horní části. Tady je vidět, že je taková, takový prstenec, respektive těch prstenců je víc. Znamená, pokud bychom chtěli docílit těch vroubků nebo těch prstenců, tak samozřejmě se to udělá v rámci té křivky, kterou jsme tam měli, což teď už samozřejmě neuděláme, protože jsme to převedli na polygonální tvar, ale pokud by to byl cílem, tak jsme i tu křivku trošku mohli takhle upravit, což ale teď nebylo cílem. Teď je cílem jenom připravit tu pokličku tak, aby jsme docílili toho, nebo přípravit toho jednak uchopu a jednak toho umístění na ten objekt jako takový. Tak. Tady ještě tyhle ty části, tak. Teď už, jak jsem říkal, můžeme pracovat polygonálně, takže i s výběrem teďkon ploch a přes kratku UL můžeme vybírat ty části, které nás zajímají. Tak, já si tady, jelikož jsem zhruba tak ve třetině, kdy tady začíná ta plastová část, takže já si tady ještě můžu, nebo bude vhodné si vytvořit vytržení uvnitř. A nebo možná ještě mě napadá, to možná bude jednodušší takto. Samozřejmě, jak říkám, vždy je jako těch cest víc, jak toho docílit, takže teď jsem vlastně ukázal dvě, takže mě teď zajímá tato část a tato část, kterou já si vytáhnu nahoru. Zase nemusíme nějak moc, jo. Tady vidíme, že jsem to udělal ještě trošku větší než toto, ale to teď není zase tak důležité. To klidně takhle necháme. Jediné, co teď teda musíme upravit, aby nám to nedělalo potom úplně neplechu, tak je, že si to musíme teď posadit do roviny. To znamená, že si tady snížíme tuhletu část roviny tak a ještě samozřejmě ten vrchol, který nám tady teď se ještě vzniknul, takže ten taky posuneme dolů, aby nám tam nedělal. Tak, ale já musím brát všechny, takže výběr do obdélníku, tak vybrané všechny a posunu takhle dolů. Tak, tím pádem mám zarovnáno a ještě než se teda pustím, tak uděláme jednu kosmetickou změnu a to, že si tady připravíme zaoblení té části toho vytažení, kterou jsme teďkon udělali. To znamená, že přes hrany, přes výběr smyčky z hran a výběr těchto dvou hran je zaoblíme. My jsme to potom už nemuseli myslet a měli už to hotové. Takže zaoblíme. Nějak decentně, tak máme zaobleno. Tak a pustíme se do toho úchopu, který už jsem tady avizoval a to je toto. Já k tomu opět využiji pohled zprava a tady se nabízí řešení využití 2D tvaru, vytažení do následně 3D tvaru a následně přes polygonální úpravy do cíle toho poženého tvaru. Samozřejmě opět více do možností, jak k tomu přistupovat. Ale tohle se mi zdá jako nejrychlejší řešení, jak ten uchop připravit do té pokličky. Takže vytvoříme si obdélník, který se udělal asi opět obrovský, takže se zmenšíme. Tak,
nahoru. Nahoru, nahoru, tak. V konce jsme skoro trefili velikost té šířky, takže já jsem teďkon ještě trochu uberu. Tak, takže šířku mám. Teďkon ještě zmenšíme výšku, která bude 28, 9, takže mám případně nějakých 29 a zaoblíme tak, aby nám to kopíroval ten tvar, který tam chceme mít, což teďkon právě kopíruje. Tak, obdélník máme hotový, respektive tvar, a ten následně vytáhneme. Takže to je vlastně další funkce, kterou teď nově použijeme, a to je vytažení. Takže vytažení, vložení je to obdélník, a vidíme, že se nám teda vytáhnul obdélník, ale trošku nešťastně. To znamená, že v rámci vytažení tady potřebujeme vytahovat osy X. Tak, a teď otázka, jak moc vytáhnout ten uchop. Buď teda to necháme podle nějakého odhadu, tak aby nám to vycházelo, s tím, že tady z toho pohledu teď nevíme, jak je to hluboké, a můžeme využít dalšího pohledu, který nám to prozradí, a to je například pohled přední. To znamená, že já si, jako jsme dělali na začátku, vložím přes konfigurovat a pozadí do pozadí front obrázek toho objektu, který samozřejmě teď zase velký, takže se musím napozicovat. To je samozřejmě vždycky ta nevýhoda toho, pokud takhle vkládáme v průběhu, protože je to potřeba prostě napozicovat. Takže já si to takhle v rychlosti připravím. A ještě trochu dolů. Tak, takže to jsme teď připravili pohled přední. A tady se nám už ukazuje i právě ten pohled, který potřebujeme na šířku toho vytažení. Se takhle zobrazím oba dva pohledy. A my u toho vytažení potřebujeme takovou malinkou šlupičku a naopak to si pomůžem teď těmi uzávěry. Jo, tady vidět potom, co se nám teď vlastně začne dít. To znamená, já tady musím teda číselně. A chci vlastně docílit toho, aby se mi už vlastně vytvořil ten zaoblený tvar, abych ho potom nemusel znova někde zaoblovat. Takže vlastně si pomůžu těmi uzávěry, kde vytvořím ty zaoblené uzávěry rovnou. A jenom musím teda trefit tu velikost. Takže 3 je ještě málo, takže tak ještě teda přidáme 7, to a tudíž vidíme, že už je moc, takže necháme těch 5
a přidáme segmentaci, protože teďku nevidím, tady jsou ty dva skoky, takže segmenty dáme aspoň takhle 10, aby nám to potom v renderu nedělalo nějaké zuby zbytečně. Jenom kvůli tomu, že jsme nedali o pár segmentů navíc. Tak, co je ještě potřeba připravit, tak je to zúžení vlastně uvnitř toho úchopu. To znamená, že tady to není takhle hladké, ale jde to dovnitř a to jak z této, tak i z této strany. To znamená, aby jsme zase mohli operovat s těmi polygony, tak musíme tento tvar převést na polygonální tvar. Převést na polygony a teď už můžeme pracovat tak, jak potřebujeme, to znamená vytáhnutí uvnitř, aby jsme vlastně získali tuhle tu vnitřní část, takže to si tady teď můžu i takhle nechat otevřené, aby mi to simulovalo. Tak, řeknu nějak takhle velikost. A pomocí toho táhla mám vybrané oba dva, pomocí toho táhla vlastně takhle zúžíme dovnitř. Jo, zase nějak rozumně, aby jsme to zase nepřehnali. Tak. A poslední kosmetická věc na této části, tak je zaoblení ještě té části, kterou jsme teď připravili, to znamená toho zúžení dovnitř a jenom zaoblíme tuhletu a tuhletu hranku. Takže říkám taková kosmetika, takže přes výběr hran, osmičku hran, bereme toto a identicky toto. A zaoblíme. Tady můžeme nechat i těch segmentů trošku míň. Necháme ty tři. Tak, tím máme hotovou, ještě jenom zkontroluji, jestli to máme dobře usazené. Si myslím, že by to takhle i mohlo být, případně ještě můžeme lehce zapustit do té poklice. Takže to zkusím takhle jenom decentně. Teda ještě posunu osy, abych se tímhle dopracoval. Tak a máme hotovou vrchní část.